Takže dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u našeho denního gameplaye na hru GTA 5. Toto je první díl v tomto roce, který nahrávám, počkat, co to je za rok, 2016, v roce 2016. A jsme tu za Michaela a jdeme na misi pro Martina Madráza, která se tu objevila během mého offscreen hraní. Mám pocit tady, že to trochu moc řve, aby jsem pak byl slyšet, to taky je celkem důležité. Teď to je myslím lepší. No, každopádně mám novinku, co se týče mého počítače. Teďka po novém roce jsem si koupil nový ramky, předtím jsem měl jenom 8 GB. Přišlo mi to jakože celkem limit na hraní GTAčka v komfortní zóně. Protože když jsem měl tohle nastavení, nebo prostě úplně maximální nastavení a hrál jsem ho, tak mě to žralo téměř celých těch 8 GB. I se systémem samozřejmě. A tak jsem si koupil prostě maximum, co zvládne můj procesor a jsem spokojený. Je to taková moje úchylka, že prostě musím mít to celkem jakože v rámci možností nejlepší. Tak jdeme na misi. What is this? It's a thing. You said you wanted work. This is work. Uh-huh. And who's the guy? You'll see. Yes? Hi. Oh. Hello. We're looking for Mr. Madrazo. Patricia, for fuck's sake, just let him in. Right this way, gentlemen. Patricia, get us something to drink, would you? Quickly! Hey, good to see you again, Michael. Likewise. It's my friend Trevor. Sit down. Sit. So what did you tell him about me, about Martin Madrazo? Martin's an old friend of mine, Trevor. The truth. Martin is a terrifying psychopath who tried to kill me. Exactly. But some people, they no longer fear me as much as they used to, people who wear clothes to me. My cousin, you met in Michael. Well, apparently, he's thinking about testifying against me. So I have him killed. I'm going to. Huh? By you. Our debt was settled. This is a favor. For a friend. But does friendship mean nothing these days? Hello? What's the deal? This is him. Javier. He's flying off to Liberty City this afternoon. And he's taking some files of mine. Innocent files that I need back. There's a gun set up in the hills. I have a man watching at the airport. We'll let you know, and when he flies by, shoot him down and get the files back. A man, what's up, hey? Huh? Trevor, come on. You still want the drink? Not now! Pendeja! ¿Que no ves que estoy hablando con las gentes aquí? All right, you grab a vehicle, something versatile. I'll handle the gun. To je hajzl, jak se prostě chová k té své manželce, bych ho zabil. Kde je mý auto? Tady. Hey, let's stay in touch on the headsets. Tak, jedeme. Já teď nevím, jestli teďka jedeme za tou zbraní, nebo... Tyhle Trevore, jak to jedeš? Tak to se předjíždí hned. Hned jak ho vidíš. Tak. Kurva, to se tady blbě klíčkuje mezi těmi autem. Tyhle, co to je za tuning toto? Já mám chuť si to auto vzít, asi si ho i vezmu. Ať jsem hezky stylovej. Oh gosh, jo. Mám, myslím, nějaký potuněnej motor. Yeah, okay. Well, I ain't at the observatory yet. Start heading that way. By the way, I know why you took me there, to that guy's house. Understood. Understood what? That he's a terrifying psycho and that you might have that in common? What is it?
We gotta work for him. We don't gotta work for anyone, but I read you, man, loud and clear. What are you talking about? All that Aztec stuff. Those weird little artifacts. What? The little fertility statues, whatever. The guy has trouble getting it up. We'll clear 2-3 million on those, easy. Perverts will pay anything for hope. We weren't casing the joint. We didn't agree to a fee for this job, so what's it all about? Okay, the guy lives well. That don't mean we're robbing him, but it does mean he's got money to pay people who help him. When the time comes, he'll do the right thing. If he don't, please, let me handle it. You don't get a wife like that without being rich and an asshole, right? The fuck? Hey there. Pane bože, ten Trevor, to je prostě neskutečný člověk. On už si brousí nože na jeho manželku, na jeho věci. Jenom ho poprvé v životě viděl a už to má prostě všechno vymýšlený. Nádhera. Hej, to auto bych si pozor někdy potunil, tady to on to hipsterský. No, celkem zajímavě jezdí. Krucina, teď jsem si poprskal monitor a já to úplně nenávidím, tak si to musím utřít a... Už je v pořádku, krása. Tak jak vypadá vevnitř? No, jako pěkně starý auto, no. Ta SPZka je taky celkem divná. I vepředu je hlavně, a to většina těch aut tady nemá. Nastupte do dodávky. All right, I see the van with the gun in it. You nearby? Not far out. Shoot the plane down and I'll be ready. Jo, takže teď budeme sestřelovat letadlo. To bude fakt sranda, zvlášť tím kontrolerem. To si má tu, že mi hrozně nešlo. T, if you could see this gun, it might convince you Martín Madrazo ain't someone to be messing with. The fancier the gun, the bigger the pussy who owns it. Now take down the jet. Tak, kde je letadlo? Jo, tady. There it is. Out past downtown. Jednou ranou a trefil jsem se, jo? Já už jsem úplně naskillenej, tak to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Aha, ono se to zmenšuje, ta píčovina. Dobrý. Kvůli se ptákem. Doufám, že se ho dokážu držet, no. Tak jedem. Jedem za letadlem v naší krásné riflové bundičce. Vypadáme jak nějaký československý zpěvák z 80. let. Řekl bych, že něco jako frontman skupiny Turbo. To bude asi přirovnání naší osoby. Autobus! Doufám, že budu mít nějakou odměnu, že jsem se ho nedotknul. Nebo něco takového. Musíme to hodně opatrně. Co to bylo? To byla nějaká mlha nebo co? Ty vole. FPSka úplně sletěly dolů tím, jak jsem tím projel. Ten pilot s tím bojuje, ale půjde k zemi. Hlavně když si pamatuju, jak daleko pojedu za ním, tak to fakt jako bude celkem dlouhá honička ještě. Přistávací dráhu nedoletíme. No, budete s tím muset přistát, no. Ty vole, oni mě pořád prostě ulítávají. Neřádně. A už jsem dlouho nebyl tady takhle na poušti. Ježiš, když tady mají přistávací plochu, proč to neskusí? Nevím, já jsem nečetl ty titulky, ale řekl bych, že by zvládli přistát, no, nebo já bych s tím rozhodně přistál. Jo, vlak, ten jsme taky přeskočili. Jsme úplně prostě mazáci. Tak
No jo, už to tady úplně známe v tom San Andreas, už víme, kudy můžeme a kudy nemůžeme jet. A co nás může a nemusí ohrozit. Takovej starý mazel. Rone, doufám, že makáš. No jo, už za chvilku bude. Jediná věc, kterou se tady farmaří, je metanfetamin. Země Trevora Phillipse. Přesně tak. Bůh nám pomáhej. No a tady nastává jejich konec. Coming all the way out here, we gotta get paid. Just do the job. I'll get us paid down the road. Tak co, synáčku? Já mám jenom tuhle pistoli, takže nemůžu ho nějak speciálně zabít. Pane, ty jsi taky jsi nepřežil. A teď jdem do letadla a tam to všechno vybereme. Tík. Gee, how'd it go? Fine, just fine. I got the files. I'll take them to Madrezo and explain the human cost of this errand. Oh, take it easy, man. Listen to me. We'll talk about that later. I want you to just drop off the files. I gotta get rid of this rifle, then we'll talk. No jo, vysmrkej se. Fuj. Tak, my se tady teďka musíme zbavit tohohle. Opusťte oblast. V tomhle tom? S tou zbraní ne? Co tam vůbec je vzadu? Nějaký samopal. Nebo nějaký kulomet teda spíš, tak. Zničte dodávku. Tak, doufám, že mám nějaký sticky bomby, když tak mám toto, ale jo. Já už zapomněl, takhle se to odpaluje, jo. Tak, dostanete se do Martinova domu. Ty vole, kam jedeš, ty zmetku? Musíme počkat na další auto tím pádem. Když tak tam prostě dojdem pěšky, to nebylo daleko. Ne, já tam nechci jít pěšky. Ježíš, tam jede Smart. Zastav Smarte, ne. No tak Smarte nepojedeme. What? There's been a change of plans. You don't need to come to the ranch. Meet me at Stoner Cement Works, a little up Sonora Road from there. What are you doing, Trevor? Nothing you wouldn't do. No, to si pamatuju. Trevor! I wouldn't do. Somehow I don't believe that. Ach jo, já potřebuji auto. Měl jsem to odpálit jinde. No tak půjdem prostě a počkáme, až něco pojede, no. Jinak furt tady něco jezdí, jenomže teďka prostě ne. Teď najednou si řeknou, že nic nepojede. Tady na parným slunci. Na asfaltu rozpáleným tady musí mít. Ježíš Maria. V obleku, jak úplnej blázen. Musím být spocený jak to prase. Teďka slyším motor. Zastav! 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 Hajzle! Černošský SUVčko, to je přesně to, co jsem potřeboval. No jo, už to jede líp. Jede to líp, než kdybych šel pěšky. Ale jo, no fakt je celkem dobře. Uvažoval jsem ještě, že bych si vzal ten Mercedes, ale... Nejde to vůbec špatně. Co to tady je za auto pro Bůh? Fuj. Ježiš, tady mám strašně málo FPS, jak mám nastavenou tu trávu na nejvyšší.
tak ona strašně moc žere, úplně neskutečně, a mám teď nějakých 46 FPS, předtím jsem měl i 36. Tak doufám, že tohle to prominete, když už se díváte na to 60 FPSkový video. Ono totiž někde tady za těma kopcema to vždycky začne fungovat normálně. Ježíš, to je rychlost. Hej, to jede celkem dobře, to SUVčko. Vůbec se hlavně nepřiklápí a to je v GTAčku celkem vzácný, protože tam se překlapují všechny auta. Vevnitř je to takový ten jeden z těch hezčích interiérů. Asi jsem si oblíbil nové auto. Tak, tady nás čeká. Tak. Teď tady někde budeme čekat. Why do you have his car? Man, a piece of turd, huh? No wonder people are stabbing him in the back. What happened? Cheap bastard. You know, I really don't know why you mess around with people like that, Mike. I mean, really, I don't. Answer fucking question. I asked for a fair day's pay after a fair day's work. Then he kind of got a little angry. So I admit, I kind of got a little angry. Did you kill him? What kind of fucking animal do you take me for? No, I didn't kill him. Oh, fuck. But I did kidnap his wife. Oh, no. Oh, shit. The fuck did you do? Oh, I just told you what I just did. Now, oh, shit. Unfortunately, I think that we're gonna have to lay low for a little while while, you know, we discuss things with Martin. Oh, you think? Why don't you hop in the back? All right, now, Patricia. She already called shotgun. Now, I know a nice little place we can hang out, you know? It's a very relaxing little spot. A little getaway, if you will. A cabin in the woods. You know what I'm saying. Chatka v lesích. Mise splněna. Přiklepený k letadlu, dupni na to. Jo, on jede sám, no. Tak, teď zase zpátky k Franklinovi. Teď nevím, co mám mačkat, myslím, že X-ko asi. Tak, čope, něco mi, dones. Tak, hodnej čop. Tak, myslím, že tímhle s tím bychom mohli už ten díl ukončit. A dámy a pánové, pokud se vám tím pádem tohle video líbilo, tak klidně značítko like, pokud jste ještě neučinili, klidně značítko subscribe a za každý krásný komentář budu rád a nezapomeňte se taky podívat na mé sociální sítě, kde najdete spoustu novinek. Takže tímto se s vámi zatím loučím, mějte se hezky a zatím ahoj!